Takže čau lidi, to jsem já, Dvakrtník 1. Jak vidíte, tak jsme u ohnivýho kopce. Ten hrozně moc uctíváme a neuctíváme. Takže teď to je taková informačka. Ta bude, počkejte, o čem vlastně to bude. Jo, ještě vám musím něco říct. Ale že budeme natáčet jako jenom kreativu. Jako kreativu natáčíme jen, když děláme něco nebezpečného, musím říct. Takže, když to bude něco jiného, tak klidně ho mít zaplý nebudeme, když nebude něco takového hrozit. Jo, a teďka jsem vám chtěl ještě něco ukázat, to musím nejdřív najít. Počkejte, mě nějak blbne lítačka. No, dobrý. Dám si takhle pohled jiný. Takhle ne. Takto. Letíme. Letíme. No, tady vidíte naše městečko. Takže já vám ukážu, kde budeme nejčastěji. Teďka budeme natáčet náš takový krátký filmeček. Tady je ten baráček dole. Tento, na který přistáváme. Dovnitř jsme nechci ukazovat. Takže budeme točit nějaký nový seriál. Na další díl Záhada ostrova si budete muset počkat, protože záleží na kameramanovi, který to natáčí, Minecraft gamerovi a taky herci. On teďka nemá čas, já bych měl čas, jenže bohužel sám natáčet nemůžu, že ano? No a to bude asi zatím všecko. Jediný, co vám teďka ukážu, bude jump do Enderu. A to, který už jsme dávno udělali. Uá! Takže jsme v Enderu. A já budu skončit, takže nashledanou. Fendu už jsme to dávno s kámošem udělali, takže jsme vám to chtěli ukázat, jenže bohužel nám to vypadlo. Takže ahoj. Příště uvidíte náš nový seriál anebo pokračování.